OK, dámy a pánové, máme tady pokračování Minecraftí série. V minulém díle jste mohli vidět, jak jsme si udělali automatickou vypalovnu. A v dnešním díle se podíváme na zabití Witherbossa. Ano, offscreenu jsem našel ještě jednu Wither skeleton hlavu. A máme teda tři, nějaký soulsen na spavnutí. A jak jsem se díval na tutoriály, tak se to doporučuje udělat pod vlastně portálem, co najdete v Endu. Takže dneska to zkusíme a zjistíme, jestli je to vážně tak dobré, anebo je to nějaký fake news. Takže jo, já se tady ještě udělám nějaké raketky, ať se můžeme dostat co nejrychleji. A ukážeme si, jak to si máme připravit na to, abychom mohli zabít Witherbossa velmi jednoduše. Takže jo, jdeme na to. Tak jsme v Endu a ten portál, který jsem myslel, tak to je tenhle. Takže my se musíme dostat pod něj, což nebude vůbec těžké. A ještě jsem si vzal pro jistotu 6 obsidianů, protože to tam psali v tom tutoriálu, tak budeme věřit tutoriálu a doufám, že bude nějaký dobrý, že to je nějaký špatný a že bude vážně jednoduché na zabití. Protože já pokaždé, co jsem zabil vidra, tak mi to trvalo úplně dlouho a většině hodněkrát jsem u toho umřel, takže jestli to vám to bude fungovat, tak to bude super, tak to bude velmi, velmi dobré. Takže já se tady takhle nějak předkopu, ať tady máme nějaký prostor. A to by 3 bloky vysoké, takže to tady ještě takhle okopeme. Tak, no a teďkon jeden blok od kraje, takže to je tady. Tak jo, teďkon dám já, pane, jsem si udělal takovýhle pilíř, zde položíme takhle ty 4 obsidiány. No a vlastně máme hotovo, takže tohle se už můžeme skopnout a teďkon tady dáme soul sand. No a soul sand bude takhle. A wither skeleton hlavy budou takhle. Dámy a pánové, držte mi palce. O, je tam, výborně. Tak, prosím. Teď bouchne. A dámy a pánové, jak vidíte, tak si ubírá. Takže je dobré. Takže výborně, já to ještě trošku stiším. No tak dámy a pánové, tohle to bylo mnohem jednodušší, než jsem čekal. A vážně tady ten tutoriál byl super, já vám ho hodím do popisku videa. Protože tady ten tutoriál mi hodně pomohl. Tak se už děkuji tady typkovi, co udělal ten tutoriál, máte ho v popisku videa. A máme zabitého vitra, dámy a pánové, výborně, Nether Star, tady to určitě necháme takhle. Tak jo, já tady dám zpátky zvuky, bo to fakt hodně řvalo. Tak. No a máme teda Wither Star, no a co budeme, dámy a pánové, dělat s Wither Starem? No tak to je jednoduché, uděláme si beacon, takže skočíme dolů a jdeme na něj. Na beacon je potřeba 3x obsidian, teda Nether Star k tomu, ano, a k tomu sklo. Takže jsme tadyhle 5 skla, no a crafting už je vcelku jednoduchý, dole obsidian, nahoru takhle kopule skla. A doprostřed Nether Star a máme, dámy a pánové, první oficiální beacon v této Minecrafty sérii. Takže výborně, máme beacon. No ale dámy a pánové, tohle z toho rozhodně ještě není všechno pro tohle video by bylo hodně kratěulinké, kdybychom dělali pouze beacon. Stali jsme s tím jednoduchým stylem. Tak dámy a pánové, a jako druhou dnešní věc si uděláme automatickou brewing farmu. Na to budeme potřebovat redstone lampy. Konkrétně jich, dámy a pánové, budeme potřebovat 16. Budeme taktéž k tomu potřebovat livery, neboli páčky. Těch budeme taktéž potřebovat 16. Dále budeme potřebovat jedno tlačítko. Tlačítko uděláme taktéž stoneové, takže tlačítko. Dále budeme potřebovat dropper, ten budeme potřebovat 16x. Tak, dropper teda budeme potřebovat 16x. Tak, máme dropper. Dále budeme potřebovat brewing stand, ten se rovnou tady jeden zabereme. Dále 2 truhly. Dále budeme potřebovat 16 redstone torček. Tak omlouvám se, 17. Dále budeme potřebovat 17 redstone torček. Dále budeme potřebovat 2 redstone repeatery. Tak, budeme potřebovat 22 hopru. Dále budeme potřebovat nějaké bloky, tudíž my si tam vezmeme akácie. Dále budeme potřebovat item framey. Dále budeme potřebovat anvilku, která není zcela potřebná, ale na přejmenování věcí tak je potřebná. A v neposlední řadě budeme potřebovat glass bottles, neboli lahvičky, ve které potom budeme mít vodu. Takže jo, pár si jich tady vycraftíme, nějakých 42 si myslím, takhle třeba ještě. No, to by mohlo stačit, 54. A jinak, dámy a pánové, dále budeme potřebovat suroviny na
ten samotný brewing, takže budeme potřebovat magma cream, budeme potřebovat sugar, nether warty, blaze powder, gastyr, phantom membránu, dále budeme potřebovat zlatou mrkev, dále budeme potřebovat pufferfish, melon, rabbit hide, ten bohužel nemám, a tak máme, dobrý, omlouvám se, rabbit hide, dále budeme potřebovat turtle helmet, což nemáme. Dále budeme potřebovat Spider Eye je zde. Dále budeme potřebovat fermentovaný oko, Spider. Takže na to budeme potřebovat jeden Spider Eye zase, jednu houbičku. Dále budeme potřebovat Gunpowder, Glowstone, Redstone, Dračí dech, ten taktéž bohužel nemáme. Nether Warty, to máme. Blaze Powder, máme. A toť vše. Takže, dámy a pánové, jinak toho Blaze Powderu budete muset mít dva, jo, protože jeden na strenčku a druhý je vlastně na to samotné pohánění, jako by se dalo říci. Takže to je vše, takže si to tady ještě můžeme všechno dát, ať se můžete podívat, co tady úplně všechno budeme potřebovat, dopravit to nás to úplně všechno, co budeme potřebovat. Samozřejmě, kdo z vás to má, tak tam může použít ten dračí dech a ostatní věci, jo, takže tohle je všechno, přemyslete si tady ještě ten dračí dech a turtle helmet a tohle, takže toť vše, no a teď se jdeme vrhnout na stavbu samotné brewing farmy, by se tomu dal říci, takže jo, jdeme na to. Tak a ještě bych, dámy a pánové, doporučil si někde tady udělat jezírko s vodou, odkud potom můžete nabírat ty glass bottles. Takže to si hned ještě uděláme. Takže tady takhle si uděláme třeba tohle jezírko. Tak, no a teďka budeme muset udělat 12 takhle bloků, takže 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tady budeme zera a raz, 2, 3, 4 bloky. A vlastně tady všude teďka budou věci na samotnou farmu. Takže jdeme na to. Potom takhle nad to položíme odlišný blok třeba. Já tam dávám teďka takhle konkrét. Tak, na to dáme páčky, nad to tady takhle umístíme redstone lampy, tak zase 16, bum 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 bum, super. Tak já jsem to tady musel ještě přeorganizovat, musel jsem tady trošku rozšířit naši místnost, protože to tady bylo až moc malé, takže jsem to takhle udělal. Tak, tady dáme teda 4 páčky, jo, všechno to takhle krásně svítí, jo, full RGB, žijak. Tady teďko dáme zpátky tohle dřevo, teďko si vezmeme tady tenhle button, ten položíme zde, tadyhle bude samotný ten brewing, tady takhle, tady si zatím takhle uděláme průchozí místečko, ať se zde dá chodit, tak. No a dále budeme muset tady za tady tenhle redstone lampama, budeme muset vykopat takovouhle prostě nějakou, jak bych to řekl, nějaký tunel, abychom na tyhle ty, v našem případě konkrety, mohli položit redstone torčky a potom taktéž hopry. Takže já se tady takhle připravím. Tak a zase na každý tenhle ten konkrét položíme redstone torčku. Ale taktéž nesmíme zapomenout, že redstone torčka musí být aj na tomhle tom bloku, kde je tlačítko, což vlastně si taktéž můžeme takhle oddělit třeba tímhle s tím konkrétem a máme teda všude redstone torčky. Dále, co musíme udělat je, že si vezmeme teda tyhle ty dropry a takhle je dáme facem nahoru a za chvilku si ukážeme proč. Jakmile to máme, tak tady takhle si uděláme ještě jednu takovouhle menší chodbičku, po které povede redstone. Takže zase to takhle vykopeme. Tak vezmeme tady ten repeater. Tadyhle přidáme repeater. No a tady zase dáme redstone. Tak, máme to teda všechno teď krásně napájené redstone torčkama a redstonem. A jinak tento brewing nemá být na tomhle bloku, ale má být na tomto bloku vzadu. Takže tak, takže to máme takhle pěkně. No a teď takhle si vezmeme hopry a musíme je takhle navést odsud a půjdu přes všechny tyto dropery až úplně tadyhle dozadu. Tak, další hopper, odkud povede, tak bude odsud. Takže tady si to ještě takhle vykopeme, ať to tady je nějak trošku pěkné. Tak, zde bude double chestka. Tak, to jde krásně otevřít, výborně. Teď si vezmeme tyhle ty item framey, ty položíme zase na tohle. Na tyhle ty redstone lampy, tak, výborně. No a teď stačí už vzít všechny tyhle ty suroviny a jít do anvilky a všechny si
můžete, ale taky ani nemusíte popsat vlastně, co dělaj, nebo co budou, no vlastně co dělaj. Začíná to Fire System, dále jde Night Vision, dále Water Breathing, Deftness, Trench, Heal, Regen, Phantom Membrana, Slow Falling, Rabbit Foot nemáme, Helmu nemáme, Spider Eye Weakness a poslední je teda Poison a potom zde máme vyšší level, vyšší čas, Splash Potion a dračí dech, potom budeme ještě potřebovat. Takže toť vše. No a teďkon vlastně, co musíte udělat je, že tady teďkon všude dáte ty věci, co jsou tady v týchhle z těch framech. Tak jo, dámy a pánové, tady teďkon k téhle z té restnutočky dáme Netherwarty a tady z těch ostatních droplů dáme potřebné věci na Brewing. No a potom to bude vlastně fungovat tak, že nějakou páčku třeba dáte tady. Budete chtít strenčku, tak si zaklíte strenčku a budete jim chtít třeba, aby byla vyšší level, splash, tak to takhle zakliknete. Dále už jenom prostě pustíte tohle a ono už to takhle pěkně pojede. Jenom ještě do tady tenhle z té truhly budete muset přidat ty lahvičky, které máme tady, které si rovnou můžeme teďko naplnit. Tak jak vidíte, tak se nám hned tady aplikovaly, takže potom už nám bude stačit teda to takhle zakliknout všechno. A bude to fungovat. Takže dámy a pánové, to bylo všechno pro tenhle video. Já v screenu se pokusím nalézt ještě rabbit foot. Nemá to být hide, ale má to být ta noha jejich. A turtle helmu a ještě dračí dech, ale ten bude trošičku déle trvat, abychom ho našli, protože na to budeme potřebovat draka, takže to asi ne. Ale tak, nahoře jsem si dal provizorně dva sousendy, aby se nám tam udělal netherward trošku. Tady nevím, spíš si udělám ale nějakou netherward malou farmu. A dámy a pánové, to bylo všechno pro tohle video. Já jsem moc rád, že se koukáte na tohle video. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, pokud dáte odběr, like, komentář či sdílení. A uvidíme se zase někdy. Takže zatím, čau čau.